upřímně, koho zajímá, co si o vás kdo myslí? Já to takhle měla, já to takhle opravdu měla. Řešila jsem, když jsem kohokoliv potkala a i nepotkala, co si o mě kdo myslí. Chtěla jsem se všem zavděčit, chtěla jsem se všem zalíbit, chtěla jsem, aby mě měli lidi rádi, abych byla oblíbená. A bála jsem se toho, že mě budou lidi kritizovat, že mě budou lidi soudit, že mě budou nenávidět. A to bylo opravdu vyčerpávající. A moje životní lekce z toho je uvolnit potřebu zalíbit se. To je prostě osvobozující. A cokoliv řeknete, cokoliv uděláte, jakkoliv jednáte, tak vždycky se najde někdo, kdo vás bude kritizovat, kdo vás bude soudit, kdo vás bude nenávidět nebo pomlouvat. Protože na světě je 7 bilionů lidí a není možné, aby jsme se všem lidem zavděčili, aby jsme všechny udělali prostě šťastný. Toto je náš život a pokud se budeme rozptylovat tím, co si o nás kdo řekne, tak to nikdy, nikdy nebudeme my sami. A lidi nás budou pomlouvat, lidi nás budou kritizovat, lidi nás budou stahovat dolů, lidi nás budou nenávidět a chytat za slovíčka. A no a co? Tak budou. A my přes tohle jdeme dál, my se tomu smějeme, my na to sereme a jedině to je to, co můžeme jako jediný udělat. Narodili jsme se proto, aby jsme ukazovali, co v nás je, aby jsme ukazovali náš potenciál a aby jsme zářili a aby jsme se nedrželi zpátky. A to je to, co chci říct. Nedržte se zpátky. Ty, kdo mě nezná, tak jsem jmenuji Ružina Nekudová a můžete se přihlásit k mému odběru videí nebo mě sledovat na mém webu ružinanekudová.cz a nebo na mém Facebooku Nekopíruj kopie, jsi originál. A já se budu těšit zase někdy příště. Ahoj!